ráno řekl, že je jen úplně obyčejný krákoravý pták, hrozně by se rozlobila. Podle ní není nikdo tak krásný jako ona a nikdo neumí tak krásně zpívat. Třetí ročník literární a recitační soutěže Macharův Brandýs proběhl na zámku v Brandýse nad Labem v pátek 11. května. Jedna část je recitační, je to teda recitační soutěž rozdělená do 4 kategorií. Nejstarší účastníci mohou být 19-letí a literární soutěž je soutěž vlastní literární tvorby, tedy tvorby mladých jak v proze, tak v poezii a ta je rozdělena do 3 kategorií. Letošní ročník byl opět zastoupen silněji než ten předchozí. Do soutěže se celkově přihlásilo přes 80 účastníků a tak měla porota velmi těžkou úlohu. V porotě nejsou, jak jsme se snažili a dosáhli jsme toho, že v porotě nejsou žádní učitelé, porota je naprosto objektivní, vůbec ty soutěžící nezná. Porotu v recitační části soutěže zastupovali vysokoškolští profesoři z AMU, Filozofické fakulty a DAMU. V literární porotě vlastně ta už se tak jako stabilizovala, protože tam jsou v podstatě zástupci spisovatelů z našeho regionu. Mladí soutěžící měli kromě recitací a přednesů básní a prózy možnost rozebrat s přítomnými profesory a spisovateli díla dopodrobna. Na vítěze jednotlivých kategorií pak čekaly ceny věnované soukromým nakladatelstvím, cena ředitele gymnázia J.S. Machara a také hlavní cena starosty města. Tu si odnesl David Vichnar. Organizátoři Macharova Brandýsa si také velmi pochvalují vstřícnost brandýské radnice, která soutěž podporuje nejen finančně, ale také poskytuje zámecké prostory. Ten první ročník jsme si naprosto všímali, my jsme to nečekali, ohlasu všech soutěžících, kteří přišli a říkali, že my budeme recitovat a tady číst vás své ukázky v rytířském sále nebo v kapli brandýského zámku, už to samoprostředí je úžasně povznášející. Takže to je velice příjemné, musím říct, že to je i teda mínění poroty. Nejvyšší ocenění v literární soutěži si v jednotlivých kategoriích odnesly Magda Polmanová, Zuzana Černá, Aneta Vitáková, Jan Kracer a Michaela Stránská. Recitační soutěž vyhráli Karel Novák, Pavel Valenta, Martin Patoč a Kateřina Janatová.